ty blál. Tak ten výhled je úplně neskutečný. Ahoj cestovatelé, milovníci turistiky po Česku, vítám vás při sledování dalšího výletu. Já se dneska vydávám po hřebenovce z Pusteven na Radhošť. No a mám nádherný zimní den, využila jsem toho slunečná a mraziva k tomu, abych se šla podívat právě sem na Pustevny, protože taková krása se jen tak nevidí. A než se vydám na samotnou hřebenovku, tak se ještě půjdu podívat na tyhle nádherné stavby Útulen. Ty tu byly postaveny koncem 19. století a na jejich vzhledu se podílel slavný architekt Dušan Jurkovič. Nad Pustevnami je postavená stezka Valašská. Byla budovaná v roce 2018 a jedná se o vyhlídkovou věž, na kterou vedou chodničky mezi stromy. Je to taková lesní stezka. Ty blálo, tak ten výhled je úplně neskutečný. Dneska je fakt skvělá viditelnost. No a tady dole u lanovky je slon, socha slona. Teďka o víkendu tu instalovali spoustu ledových soch, a takže je to taková zajímavá atrakce. Kromě ledových soch jsou tu na Pustevnách i dřevěné sochy zvířat. Třeba tady medvěda. Tak musím říct, že jsem si zvolila úplně skvělý den. Je pondělí 15. února, svítí nádherně slunce a viditelnost je skvělá. Sice je trochu pod nulou, ale to vůbec nevadí, na slunci je příjemně. No a jediný nedostatek je, že oproti očekávání je to docela hodně lidí, asi kvůli prázdninám, které jsou teďka různě v okresech. Každopádně já teďka pokračuju dál po hřebenovce. Potřebuju se dostat tam, do dály, ke kapličce Cyrila Metoděje na vrcholu Radhoště. Protože je předpolednem, tak jsem se teďka posílnila Valašskou kyselici tady ve stánku a teď už teda doopravdy pokračuju směrem k soše Radegasta a potom na Radhošť. Jinak kyselice takových 7 bodů z 10. Mám nesmeky dneska, takže to zkusím teďka vystoupat tady po vedlejší cestě na vyhlídku a potom se zase napojím na tu hlavní cestu, která vede tak jako kolem dokola. No, tak dolů bych to nešla, protože to docela klouže i s těma nesmekama. No a já teďka se jdu podívat sem na vyhlídku, ze které mám krásný pohled jak na Pustevny, tak i na okolní krajinou Beskyd. V dálce by mělo být někde tam. A měli se hora v dálce. Po cestě je krásná vyhlídka na sever, pode mnou je Frenštát pod Radhoštěm a v dálce je vidět i praděd. Takže jsem v půlce cesty u sochy Radegasta.
Radegast je slovanský pohanský bůh úrody, slunce a také války. A k celé hoře Radhošť se váže legenda, o ní se rozepíšu na mém blogu Katka na cestách. Každopádně tahle hora je považována za posvátnou. A já pokračuju dál teda směrem ke kapličce a po cestě budu mít snad další zajímavé výhledy. Vystoupila nahoru, nadmořská výška je 1129 metrů. Za mnou je horský hotel Radegast. V něm dělají moc dobrou kyselicu, momentálně možná ochutnat jen v rámci výdejního okýnka. No a já teďka jdu ke kapličce Cyrila Metoděje. Kaple Cyrila Metoděje byla postavena v letech 1896 až 98 a je to nejvýše položený chrám v České republice. Uvnitř je kovová deska upomínající na návštěvu Tomáše Garrigua Masaryka. Ten se na Radhošti objevil v roce 1928. No a zde od kaple je krásně vidět okolní krajina. Dole pode mnou je Rožnov pod Radhoštěm, no a kdybych chtěla, tak bych se mohla do něj vydat po červené stezce, která právě vede tudy. Já jsem původně myslela, že si udělám takovou delší trasu, ale tím, že jsem se dneska tak dlouho kochala výhledy, tak to nestihnu. Takže já se teďka vydám zpátky na Pustevny, kde potom potřebuji chytit autobus. No a po cestě budu moct obdivovat vrcholy Velké a Malé Fatry. Takže tady jsou a uvidíme se na Pustevnách. Tak já jsem dorazila zpátky na Pustevny, mám za sebou příjemnou procházku, celkem 8 km, 4 tam, 4 zpátky, no a dnešní den byl jako v zimní pohádce. Doufám, že i vám se dnešní výlet líbil, pokud ano, dejte palec nahoru, okomentujte, sdílejte a odebírejte můj kanál. Mějte se moc pěkně, pokud zrovna někam cestujete, tak šťastnou cestu. U příštího videa zase. Ahoj.